Velkohoštické maminky pozval místní obecní úřad, aby oslavili Den matek. Maminky a babičky rády pozvání přijali a tak byl kulturní sál plný. Po dlouhé době je tady toto zase akce, na které se lidé, potažmo maminky, můžou setkávat, takže máme celkem vysokou účast, jsme za to rádi a určitě se maminky dobře baví, i babičky a prababičky taky. Ze základní školy si připravili překvapení v podobě písniček a básniček, které s radostí předvedli. V kulturním programu vystoupilo docela hodně dětí z nižšího stupně naší základní školy, které mělo veliký úspěch, a posléze vystoupil folklorní soubor Srubek ze Štěpánkovic. Když se pak děti rozběhly ke svým maminkám a babičkám, vystřídal je na pódiu folklorní spolek. Za doprovodu živé hudby zaspívali písně z našeho kraje v nářečí. Já bych všem maminkám, babičkám, prababičkám popřál hlavně pevné zdraví, samozřejmě i trošku pevné nervy, občas všichni víme, jak to s výchovou dětí je, no ale samozřejmě odměnou jim je to, že jejich děti jim dělají radost, a to samozřejmě jak nezaplacení. Připravené občerstvení doladilo odpoledne k dokonalosti a maminky si užívaly odpoledne, které bylo připraveno jen pro ně. Já bych chtěl využít této příležitosti a poděkovat všem, kteří se na dnešní akci podíleli, jednak členkám klubu žen, které zajistily občerstvení, a také všem účinkujícím paním učitelkám ze základní školy a všem dětem, které zde vystoupili. Z Velkých Hoštic, Lenka Racko.